Tak, vítejte u prozatím posledního videa ze série The Last of Us Part 2 Poslepu. Myslím, že už jsme si toho řekli a ukázali až dost. Pokračovat. A proto tlačítko teďka, s křížkem. Když vybrat. Už to můžete tlačítko nějak s kolečkem. Ocenit Zpět. Nebo posoudit. Nová hra. Načíst hru. Autouložení. Protože jste toho prv viděli. Manuální uložení. Protože Jedna. Jsem Druhý den v vysvětloval. Seattle. Zkrátka. Tak. 8. listopadu. 2020. Protože jsem V. vysvětlil, 18, jak to 58, celý funguje, 7, ta slepecká výzva, přístupnost. Průměrná. Sběratelské předměty. Prostě, 100, co můžeme 26, dělat, jak se co čas, dělá, jak reagujeme na zvuky, tlačítko s trojúhelníkem, jak se to ovládá, smazat, jak se tlačítko vlastně s křížkem, musíme načíst, naučit to tlačítko s posoudit v kolečkem, zpět. kombinaci. Tak teďka už jenom takový bonus. Samozřejmě, jak jsem říkal už v úvodu, pokud budete mít jakýkoliv otázky nebo cokoliv rád doplním, na cokoliv rád odpovím, ale teďka myslím, že nazrál čas, což už je prostě nad rámec workshopu, nad rámec všeho, jenom prostě takový jako doprovodný materiál pro fajnšmekry třeba zvukový a pro ty z vás, kteří máte hry rádi, tak už si vlastně budete moci jenom tak jako poslouchat, jak hraju. Jako kdybyste sledovali průchod nějakého třeba vidícího hráče, teda totožný to nebude, protože to bude o něco pomalejší a takový jako prostě v tomhletom smyslu to jiný bude, samozřejmě než kdyby to hrál vidící, ale už prostě do toho nebudu mluvit tolik, hlavně nebudu tolik vysvětlovat. Tlačítko s trojúhelníkem, jak, smazat, tlačítko s křížkem, načíst, tlačítko s kolečkem, zpět. Jak se jakoby ta hra chová, ale prostě si jdu kousek ještě zahrát, tam kde mám rozehráno teď já, a vy to můžete sledovat Chcete se mnou. Načíst tato uložené? Ano, načíst hru. Tak, doufám, že se vám to zatím líbilo a že tohle se vám bude taky líbit aspoň trochu. V takovém místě úplně jinde, vhodně dál v příběhu s druhou, tou druhou postavou, s tou Abyss, kterou jsme bojovali. Tam v tom docela dost akčním střetnutí. Teďka mám prostě víc zbraní, víc nábojů většinou i víc surovin do všeho. Vylepšenou postavu. Takže to bude tak jako, myslím si, že i o něco zajímavější. Až se nám to načte, pokud možno ještě dneska. Stěším na PS5. Má SSDčkovej disk už, takže tam to načítání by mělo být v řádu prostě sekund, a ne takhle jako minut skoro. Pardon. Konzole dostává zebrat a počítač taky, to určitě slyšíte. Hučí nám to tu jak na zkoušce sirén skoro. Tak ale dělej. Tak. Stojíte. Zdraví. 125. Kudli. 4. Pravá závorka. Your friends are wolves too? Yeah. We were lucky Mel was there. She's one of the best surgeons in Seattle. Mel. And what's his name? The man? Owen. Mel. Owen. Abby. And the dog's ta, Alice. Kterou doprovázíme. Která nás doprovází, chci říct. Nás ještě moc nezná, no. Je nová v naší skupině. Vede nás na most, který si postavili zízvenci ve vejšce nad městem, nad budovama, aby se vyhnuli volkům. Aby se potřebujeme dostat do nemocnice, abychom mohli pomoct druhým zízvenci nebo zízvenkyni, která ale se necítí dobře kvůli tomu, že zízvenkyně ráda by byla zízvencem. I'm not lying. Okay. Ona nejdřív zachránila život nám, nebo tyhle ty dvě zizvenkyně, teďka my musíme zachránit život tý druhý, která s náma tady nejde, protože leží zraněná a ta její sestra, která s náma jde, tak nás
snaží dovést do té nemocnice z jizvenců. Naší, ale s kratkou. Jak se jmenovalo to? Ta naší Abby je vlk, takže u té nemocnice vlků. Ale s kratkou z jizvenců, jak jsme slyšeli v názvu té uložené pozice. Wolf, there it is. Jo, dík, to je hezký. That's the building we need to get to. Je tady ten most. Okay, I see it. Ale já potřebuju... Jste přikrčení. Zdraví. 100. 25. Potřebuju kudly. Ještě něco sebrat, víš? 4. Pravá závorka. She'll have to try to do the surgery with what Owen has around. It's not... That wouldn't be good. Do you think she'll make it? We get the supplies. Yeah, she'll have a good shot. Stojí mi to za to, tady to hledání zase. Půl, lahev. Tak asi stojí. Nacházíte se v nabídce tvorby předmětů. Máte alkohol, trub, zdravotní souprava. Inventář je plný. Trubkové bomby. Chybějící surov, zápalné náboje. Chybějící munice lovecké pistole. Inventář je plný. Recept kudly. Inventář je munice lovecké pistole. Modernizace boje zblízka. Inventář je tlumič. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Ale hadr, výborně. Lahev. Tak pojď. Nyní máte. 1. Tlumič. Vojenská pistole, zbraň, munice do pistole, 5, náboji v zásobníku a 0, v rezervě, tlumič nasazen. No tak, tohle je hrozný se vždycky domanévrovat. Tři čtvrtě, čepel. You know our dogs can play cards like that? I'm 13, not 8. You're the size of an 8-year-old. Do other people think you're funny? No. Já si to třeba moc nemyslím. What's compartment syndrome? If too much pressure builds up in your muscles, the blood can't move in and out of the tissue. Zobrazte stisku. Tlačítko dotykové mince. Ellie sbírá kartičky hrdinu, Abby sbírá mince. I grew up around dogs. Zdravý. Like mouth. Kudli. 4. Pravá závorka. Mě se mě moc úplně nezajímalo. Ale dobře, že jsme to tady vyzbírali všechno aspoň. Ježiš, kudy to jde, to je okolo nějakých peřejí. Skáčem do těch vejšek. Ještě musíme teda se vrátit dolů. Osm doplňky. Výroba. Zadržený dech. Nedostatek doplňků.
Stiskem. Tlačítko. Rychlost pohybu v režimu naslouchání 1. Nedostatek doplňků. Nacházíte se v nabídce modernizace. Doplňky v počtu. 12. K. Sběratelské předměty. Nemá ani cenu. Stojíte. Zdraví. Stop. 25. Držíte zbraň. Vojenská pistole. 5. Náboji v zásobníku a 0. V rezervě. Tlumič nasazen. Kudly. 4. Pravá závorka. 2. Doplňky. No, tak to je dost málo, teda. Půl. Lepicí páska. 3/4. Alkohol. Zdravotní souprava. 3. Vojenská pistole. Zbraň. Polout. Zdravot. Flaška. 1. Trubkové bomby. 0. Flaška. Zdravotní souprava. Poloautomatická puška. Vojenská. Lovecká pistole. Zbraň. Munice. Lovecké pistole. 1. Náboji v zásobníku a 7. V rezervě. Tak co můžu vyrábět? Výroba. Zdravotní souprava. Inventář. Trubkové bomby. Chybějící zápalné náboje. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Tak. Nyní máte. 2. Zápalné náboje. Trubkové zápalné náboje. Chybějící munice. Lovecké pistole. Inventář je plný. Kudly. Inventář je plný. Modernizace boje zblízka. Inventář tlumič. Inventář je plný. Stojíte. Zdraví. Stop. 25. Držíte zbraň. Lovecká pistole. 1. Náboji v zásobníku a 7. V rezervě. Kudly. 4. Pravá závorka. Nic. Lovecká pistole. Zbraň. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Zápalné náboje. 0. Náboji v zásobníku a 2. V rezervě. Munice do brokovnice. 2. To je vše, dobrý. Snad teda půjdem úplně nahoru. Půjdem po tom mostě. Building. You've been to these sky bridges before, right? Yeah. You think we're gonna see a lot of scars? Seraphites. I don't know. Já vím, že Seraphitů. You gonna be okay if we do? I was yesterday. Yeah, but those guys were hunting you. They're all hunting us. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Zápalné náboje. 2. Náboji v zásobníku a 0. V rezervě. Munice do brokovnice. 2. 3/4. Lahev.
Jestli se tu kdokoliv ukáže, a je mi jedno, kdo to bude, jestli vlkové nebo serafiti nebo kdokoliv, jen mě kurva prosím pomozte, udělám cokoliv, klidně si pořežu ksicht, klidně rozstřílím kohokoliv z Fedry na hadry, je mi tou prdele. Ale hlavně tady nechci tu chcípnout, prosím, jestli mě tu najdou, tak mě roztrhají na kusy. To je závidím. Jedna. Artefakt. Půl, výbušnina. Watch the glass. Bacha na to sklo, já jsem to tady nejdřív rozbila, jo, tak teďka bude patrný. Demolition Woman a přitom zatím nic není. Půl, hadr, dva, munice do pistole. No tak to je hodně nábojů. To nás určitě zachrání. Sedm, díly. Vše lepší. Půl, čepel. To už je taky lepší. Taky bych asi se nechal slyšet. Tlačítko s kolečkem. Zpět. Taky bych se asi nechal slyšet, že a kurva, kdyby musel takhle nějako skákat tady po nějakých. Takovýhle nějakých vysokých budovách a mostech. A radši, že nevidím po čem všem. Osm díly. To už je slušný. Takhle dohromady to celkem. Potom už jich máme jako dost těch dílů. Jednoruční zbraně pro boj zblízka jsou... Co prosím? Co to jako je? Se nevložil, že jsem to sebral. Ježiši. Osm díly. Tím navigovalo blbě, nebo co? Že jsem mi to jako říkalo, že tam je skok, já jsem skočit neměl. Thank you.
gonna have to do a little zigzagging. Jasně, tak jsem jsme potřebovali, no. How long have you been on the run for? 2 days. Where were you headed? I don't know. Holce odvedle jsme se ma James bydlíme v 302. Netušili jsme, že tu ještě někdo je. Nemusíš se nás bát. Přísaháme. Necháme ti tu čerstvě upečenou dobrotu. Jsem. Díky za ten chleba. Máma mi řekla, abych vám dala tuhle lahev vodky. Doufám, že bude dobrá. Proč jste vlastně neodjeli autobusem jako ostatní? Já jsem Julia. Moje máma se jmenuje Heidi Julia. Kde jste tu vodku splašili? Je parádní. Zůstali jsme tady, protože jsme o tom dočasným bydlení slyšeli docela hrůzný historky. Lidi tam zůstali na všechno sami, takže se začali okrádat a zabíjet navzájem. Radši to riskneme tady. Dejte vědět, kdybyste cokoliv potřebovali. Sem. Ještě jednou díky. Až budu venku, kouknu po další směsi na chleba. Bylo to vážně něco. Je moc hezký, že mi chcete pomoct s mámou. Určitě bych to uvítala. Teď jdu pro zásoby, ale večer budu zpátky. Stačí zaklepat Julia. Zjizvenci viděli Jamese vařit na střeše. Zastřelili ho. Dva z nich jsem zabil, ale jeden utekl. Nechám odemčeno a do trezoru dám pár zásob. Kombinace je číslo našeho a pak vašeho bytu. Pober, co uneseš, a zmiz odsud. Sem. Nemůžu tu mámu nechat. Zabarikáduju dveře a budu prostě doufat. Ty věci jsem v trezoru nechala. Netrefím ani hovno. Jestli se dostanou dovnitř, holt se jim vzdáme, Julia. Ale z jakýho je ona bytu? Oni jsou... Holce odvedle, jsme se ma James, bydlíme v 302. Netušili jsme, že tu ještě někdo je. Tak buď 301 nebo 303. Jedna. Artefakt. Tři čtvrtě. Čepel. Aha. Nula. Nula. 98, 90, 20, 21, 30, 31, 30, 31, 30. Tlačítko s křížkem, vstup, tlačítko s kolečkem, zpět, 29, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. To jsem udělal. Možnosti. Obtíž, příjazd, zvuk, obraz, zvuk, zařízení, počce, dynamický, cen, za syntéza řeči, 90. Zvuk, možnosti. 10, 11, 3, 6, 9, 29, 29, 28, 29, 30, 29, 28, 29, 20, 21, 22, 23. Tlačítko s křížkem, 20, 21, 30, 29, 30, 31, 30, 31, 30, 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
Syntéza řeči. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 8, 9, zvuk. Synt 9, stop. Zvuk možnosti. Tak přátelé, takhle se otevírají sejfy po zvuku, když ještě neznáte tu celou kombinaci. Tak se zeslabíte syntézu řeči prostě a můžete to tady vyzbírat. 3/4, hadr. Podle toho, jak to cvaká, to cvakne jinak, když jste na správném čísle. Ke Stridovi. Oba. Obě. Zásuvky nějaký. Sedm. Doplňky. Půl. Hadr. Půl, lepicí páska. Stojíte, zdraví, stop, 25, kudly, 4, pravá závorka. Jedna, šíp. Co vtipný tady vždycky, jeden náboj, jeden šíp. A tak podobně. Jedna, šíp. Druhej, jasně. Jeden po druhém, budeme sbírat šípy vedle sebe. Tady ležící. Výroba. Zdravotní souprava. Trubkové. Zdravotní trubkové bomby. Chybějící surové. Zdravotní souprava. Tlumič. Moderniza. Kudly. Invent. Munice. Lovecké pistole. Kudly. Inventář je pln. Moder. Tlumič. Inventa. Zdravot. Trub. Zápalné. Munice. Lovecké pistole. In. Zápalné náboje. Chybějící surové. Nemůžu vyrábět nic, abych si uvolnil inventář. Je škoda. 3/4. Lahev. 9. Díly. Stojíte. Zdraví. Stop. 25. Kudly. 4. Pravá závorka. Tak jo. Us.
se mi nepovedlo, já jsem chtěl střílet s tý... Šemblaři vypouštějí oblaka škodlivého plynu. S tý pistole s tlumičem. Poloautomatická puška, vojenská pistole, zbraň, munice do pistole, S, 6, náboji v zásobníku a 1, v rezervě, tlumič nasazen. No. Směrové tlačítko nahoru se vybaví. Tlačítko R2. Jedna. Opakovaným tiskem. Tlačítko se sklo tady úplně teďka. Poloaut dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Zápalné náboje. S. 2. Náboji v zásobníku a 0. V rezervě. Munice do brokovnice. 2. Automatická puška. Zbraň. Munice do poloautomatické pušky. S. 9. Náboji v zásobníku. 8. V rezervě. Jedna. Výbušnina. Během míření můžete vzpistit. Tlačítko s křížkem. Použít puškohled. Takhle vypadá, kamarádi, střetnutí s nějakou větší skupinou nepřátel, těžkých. Jeden, dva pokusy na... Podívejte, že nemám... Možnosti. Zvuk. Nějakou... Jak přístup, obtížnost, výzva, průměrná, upravuje celkovou průměrnou obtížnost. Stojíte, zdraví, 52. Kudly, zdravotní souprava. Dokonce jsem to jako i celkem přežil ještě. Výroba. Zdravotní souprava. Chybějící... No jo, fakt mi chybějí suroviny, nevadí. Žádný nepřátelé už tady nezbývají. Takhle se mi to mělo povést. Tyjo, v tom minulý videu. To je fakt škoda. Tři čtvrtě. Čepel. A viděli jste tady teda i toho Schemblera. Neboli šourače. Jedna. Výbušnina. Tři čtvrtě. Alkohol. Výroba. Zdravotní souprava. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Nyní máte. Čtvrt. Hadr. Čtvrt. Lahev. Já jsem zapomněl přebít po tom souboji. Stojíte. Zdraví. 125. Držíte zbraň. Poloautomatická puška. S. 9. Náboji v zásobníku a 1. V rezervě. Poloautomatická puška. Zbraň. Vojenská pistole. Lovecká pistole. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Munice do brokovnice. S. 2. Náboji v zásobníku a 0. V rezervě. Zápalné náboje. 0. Nevadí. Nemám zápalný už další a nedaj se teď vyrobit, ale zachránili mě před tím Schemblerem. Takže za to jedna. Stáli. Munice do brokovnice. Nevyplýtval. Otevíráme zásuvku kvůli jednomu náboji. Nic neobvyklýho tady. To je prostě Last of Us.
to se nemohlo rozhodnout, jestli mě to zabije nebo ne. Se nerad zabil, když teď zrovna s nikým nebojuju. Kde je ten? Ta věc. Tady je kolem mě všude. Čtyři díly. Ochotná měnit za mouku, cigarety, sůl, konzervované ovoce, zubní pastu, tampony, polštářky, jakékoliv koření, římský kmín, dobromysl, mletou papriku, kurkumu, skořici a další, tak měj oči na stopkách. Nějaká munice navíc by se nám od ní hodila. Na druhé straně nic nebylo. Jedna. Artefakt. Jedna. Munice do pistole. Jedenáct. Díly. Půl. Lepicí páska. Sedm. Díly. Šest díly. Dvouhlavňová brokovnice. Dostupné modernizace. Vojenská pistole. Dostupné modernizace. Lovecká pistole. Dostupné modernizace. Samost poloautomatická puška. Dostupné modernizace. Samostříl. Dostupné modernizace. Dvouhlavňová brokovnice. Dostupné modernizace. Poškození. Stabilita. Modernizováno. Rychlost nabíjení. Modernizová. Poškození. Lze vyrobit. No. Výměnou hlavně zajistíte projektilům vyšší účinnost. Trofej, kterou si na PS4 neprohlídnem. Krásný ozvučení, jak to rozebírá tu zbraně, pak to zase skládá dohromady. To je bomba prostě. Dvouhlavňová brokovnice. Plně modernizováno. Plně modernizováno. Brokovnice se samostříl. Nemá vyrobitelné poloautomatická puška. Nemá vyrobitelné dvouhlavní vojenská pistole. Nemá lovecká pistole. Nemá vyrobitelné. Ale nic, už nemáme zbraňový díly, to je škoda.
me? Yeah. This building will take us to the building next door. Čtvrt. Hadr. Nevím, jestli jsme do té vody museli jít, aby jsme se tam dostali. Aby jsme se k tomu předmětu dostali a mohli ho sebrat. A nebo jestli jsme jenom viděli nejdřív. Respektive jestli jsme do té vody šli a pak jsme z ní museli vylíst. A nebo jestli jsme nemuseli, ale tím, že nás ten scan prostě vede zase z jedné strany, tak teď přijdeme z jiné strany do těch ostatních předmětů a budeme se zase vracet do té vody. Uvidíme. 19. Doplňky. Výroba. Zadržený dech. Lze si osvojit. Stiskem. Tlačítko R3. Během míření zadržíte dech, čímž Budu mít lepší stabilitu. Moment. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Munice do broko... Výroba. Dosah režimu naslouchání. Nedostatek doplňků. Zadržený dech. Rychlost pohybu v režimu naslouchání 1. Nedostatek dosah trvání hybnosti. Nedostat rychlejší pohyb při míření. Nedostat rychlejší tvorba předmětů. Nedostatek doplňků. Sběratelské předměty. Čtvrt. Lepicí páska. Nepřátelé. Jedna. Alkohol. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Munice do brokovnice. Někdy zmáčknete dva. Náboje v zásobníku. Jedna. V rezervě. Zápalné náboje. Nula. Lze vyrobit. Místo rozšířeného režimu naslouchání, proto to potom teďka takhle tady říká. Tři čtvrtě. Lahev. Výroba. Zdrav. Trubkové bomby. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Nyní máte. Dva. Trubkové bomby. Chybějící suroviny. Zápalné náboje. Chybějící munice lovecké pistole. Inventář je plný. Kudly. Inventář modernizace boje zblízka. Chyb tlumič. Inventář je dosah režimu. Flaška. Dvouhlavňová brokovnice. Zbraň. Munice do brokovnice. S. Dva. Náboje v zásobníku a. Jedna. Co vyrobíme, v rezervě. Zápalné náboje. Tak to potom nula. Bude vybraný v tom braněvém kříži, proto když jsem si vyrobil ty... Tři čtvrtě. Bombu, čepel. Půl. Alkohol. Tak mi to pak... To něco vrží, to zněl jak nepřátelé. Tři čtvrtě. To pak, hadr. Vlastně jsem byl... Jsem měl v ruce. Čtvrt. Lahev. Co je? Mě se netrefil. To bylo nějaký bolestivý. Jo, tak trefil asi.
Tady jsme se mohli zabít kvůli prázdný zásobnice. Stojíte. Zdraví. 100. 25. Kudly. 4. Pravá závorka. Good for your cousin. Ne. Going. You're gonna be okay. It's a lot, isn't it? Sedm. Díly. Jedna. Prkno. Životnost. Tři. Výroba. Tlumič. Modernizace boje zblízka. Lze vyrobit. Recept vyžaduje lepicí páska. Ta. Čepel. Máte lepicí páska. Skoro škoda na obyčejný prkno tohle aplikovat, protože přiděláme to si k té zbraně na boji zblízka. Přiděláme nůžkem, ona pak má plnou durabilitu. Možná ještě dokonce větší než na začátku a daleko větší poškození. Show off. It's not that hard. Uh-huh. Jo, čas takyhle zajímavý. Jste přikrčení. Zajímavý zdraví. Chybičky toho navigačního asistenta, no. Kudly. 4. Pravá závorka. Předat dál. Stařešinové odsouhlasili příměří s vlky. Ti se budou vyhýbat našemu ostrovu a nebudou útočit na serafity procházející jejich vnějším územím. Pokud má tento mír vydržet, musíme všichni spolupracovat. Naše cíle se nemění. Jen jich teď prostě dosáhneme jinými způsoby. Jedna. Artefakt. Never look up. What does that mean? It means no matter how many people or guns you have, we'll find a way around you. Maybe you should stop saying we, since they're trying to kill you. Automatická puška. Zbraně. Munice do poloautomatické pušky. 9. Náboji v zásobníku a 1. V rezervě. Stojíte. Zdraví. 33. Držíte zbraň. Poloautomatická puška. Zdravotní souprava. 3.
poloautomatická puška. Zbraň. Munice do poloautomatické pušky. 8. Náboji v zásobníku a 1. V rezervě. 1. Munice do pistole. You okay? Jste při krčení. Zdraví. 89. Držíte zbraň. Poloautomatická puška. 5. Náboji v zásobníku a 1. V rezervě. 4. Takhle se bojuje. Zdraví. Protože víte co? Dva problémy. Poloautomatická toho... puška. 6. U těch jako vystřetnutí. V rezervě. Kudly. Toho předchozího. 4. Pravá závorka. Že jak jsem to hrál mimo příběh. Nebo mimo teda jakoby tu prostě, že jo, jdete nějak, procházíte tou hrou, máte nějaký už předměty nazbíraný, nějak tu postavu vybudovanou, nějakou munici nazbíraný, tak tohle všechno přijdete, když to pustíte jakoby samostatně, jo. Proto je třeba asi teda, teď už to budu vědět, jednodušší nebo lepší, jakoby víc na místě, tak, je víc na místě to střetnutí, když ho hrajete samostatně, si snížit obtížnost, ale... Takhle vidíte. A navíc druhý problém, který s tím je, že prostě jsem se to snažil jako vysvětlovat vám, co dělám. A to bylo zrovna hodně akční, rychlý, dynamický, prostě dynamický souboj, který je opravdu jako myšlený tak, že má být těžké. Že má jako potrápit každého hráče na nějak, že tam má umřít několikrát i jako vidící a tohleto. Takže tenhle ten souboj, nechci jako se chválit, ale ten byl reprezentativní a řekl bych, že dost dobrý. Munice do poloautomatické pušky. Dokonce přivě, tak. Stojíte, zdraví, 89. Tím pádem. Držíte zbraň, poloautomatická puška, 9. Náboji v zásobníku, 0. V rezervě, kudly, 4. Pravá závorka. Dokonce tam bylo vidící asi dost jako... koukali, možná taky ne, možná řekli, jako, že už vás nepřekvapí nic u přístupnosti této hry. Nevědomí, nevím, jak moc pozorně jste to sledovali, jestli jste si toho všimli, ale vlastně bylo tam v jednom místě, když jakoby přiběhla, nebo jak se prostě objevila ta druhá várka těch nepřátel, tak a nešlo mi zamířit, já jsem prostě nějakou chvilku jako stál a pokoušel jsem se mířit a nešlo mi to. Tak na toho jednoho jsem si teda jako natočil. Čtvrt. Lepicí páska. Tím rozšířeným režimem naslouchání. A prostě jsem k němu doběh, zatímco on po mě teda jako střílel, proto jsem měl tak málo zdraví, nějakých 33, potom musel jsem se léčit ještě honem. A povedlo se mi to. Ale k tomu jednomu jsem se teda nechal donavigovat. A... normálně se mi ho podařilo zabít tím zblízka útokem. Tím mým vylepšeným prknem. Takže jedna. I tohle jde. Munice opravdu do pistole. Můžete jako si vybrat, jakým způsobem budete bojovat, jakým způsobem to, který střetnutí se pokusíte projít. Čtvrt, hadr, čtvrt, alkohol, čtvrt, čepel. Jo, povedlo se napoprvé a nic, taky tady není. Built all this? Seraphites. Yeah, I was gonna say that. Sheep. It's pretty cool.
Lepicí páska. Snaží se jako like, dobře navzájem spolu socializovat a vycházet. Jedna, zápalné náboje. Půl, výbušnina. Dva, díly. Co pěkný. 19, díly. Jo, takhle ještě, tak to ještě pěknější. Nebo ještě nějaký další určitě. Jo, mám na něco, co mě nebudu mít. Poloautomatická puška. Nemá vyrobitelné moderny samostříl. Nemá dvouhranná brokovnice. Plně moderní vojenská pistole. Nemá lovecká pistole. Nemá No jasně no. To jsem si myslel. Čtvrt. Hadr. Třináct. Doplňky. Tlačítko s trojúhelníkem. Obrátit. A little creepy. Nic, žádný text ani na jedné straně. Co jsem to teďka sebral? Výroba. Zdravotní dosah režimu naslouchá. Sběratelské předměty. Artefakty. Máte zbraňové díly v počtu. 44. Příměří serafitů. Seznam hledaných zásob. Vzkaz o skrýši zbraní dvojité VLF. Dopis vyšetřovat. Modlitba za vítězství. Dopis vyšetřovatele dvojité VLF. Co mi to asi nechce hledat, protože si nepamatuju. Který přesně už jsem čet, a který ještě ne. Ještě tady někde nahoře něco ve výšce nad náma. Teď už jsme, tak, teď už se k tomu blížíme, teď už to je takových 50 metrů. Pojď, kde seš, tady seš. Ne! Tebe nechci, jsem zareagoval. Lovecká pistole, nemá vyrobitel. Dřív než jsem stihnul slyšet ten zvuk, ten podkres té lavice. Takže projdeme kolem lavice, kolem ponku, teda chci říct z druhé strany, že workbench není pracovní lavice, ale ponk. Tak zřejmě. I'll go first this time. Ne. Nebyl to žebřík, ta věc, na kterou jsme se měli. Ale potom aspoň teda víme, kudy půjdeme dál. Ještě potřeba. Je to tady u něj někde, počkej. Zřejmě u jeho paty. No to je ta... No, to musí být on. K tomuhle vedlo celou dobu. Na horním konci toho žebříku. Už to chápu. No, nikdy prostě to nedojde člověku, dokud se tam nedostane. A stejně, nevím teda, co jsme to, asi jsme otevřeli nějaký dveře. Master Spaceship Sonic. It's...
fakt nevím, proč ho nevidím na skenu. Dvouhlavňová poloautomatik vojenská plovecká pistole zbraň munice lovecké pistole S 1 náboji v zásobníku a 7 v rezervě. Držením. Tlačítko R3. Během míření zadržíte dech, čímž ustálíte míření. Hele, hele, hele. Dvouhlavňová brokovnice, poloautomatická puška, vojenská pistole, zbraň, munice do pistole, S 6, náboji v zásobníku a 4, frezeři. Tlumeč nasazen. Ležíte na zádech. Zdraví. 83. Držíte zbraň. Vojenská pistole. S 3. Náboji v zásobníku a 4. V rezervě. Kudly. 4. Pravá závorka. Dostupná tvorba předmětů. Stiskem. Tlačítko L1. Ležíte na zemi. Zdraví. 89. Držíte zbraň. Lovecká pistole. S. 1. Dvouhlavňová poloautomatická puška. Zbraň. Munice do poloautomatické pušky. S. 9. Náboji v zásobníku a 0. V rezervě. Jedna. Mačeta. Životnost. 4. Lovecká pistole. Zbraň. Munice lovecké. Dvouhlavňová brokovnice. Munice do brokopolu. Automatická puška. Munice do poloautomatické pušky. Vojenská pistole. Zbraň, munice do pistole, S, 5, náboji v zásobníku a 4, v rezervě, tlumeč nasazen. Tlumeče pistole lze nasadit či sejmout stiskem, tlačítko strojúhelníkem, během míření. Zdravotní souprava, 2. Jste při krčení. Zdraví. 100. 10. Držíte předmět. Zdravotní souprava. V počtu. Flaška. 1. Vojenská pistole. Zdravotní souprava. Vojenská pistole. Zlovecká pistole. Zdravotní souprava. Flaška. Trubkové bomby. 2. Zdravotní souprava. 1.
Jedna. Munice do pistole. Trubkové bomby. Dva. Sakraste. Tady mám pro vás takový malý dárek. Jste při krčení. Zdraví. 104. Držíte předmět. Trubkové bomby. V počtu. 2. Kusů. Kudly. 3. Pravá závorka. Dostupná tvorba předmětů. Nebavíte. Zdravotní souprava. Flaška. Jedna. Trubkové bomby. Jedna. Lákal pozornost flaškou, tak byli moc daleko. Thank you.
Lovecká pistole. Zbraň. Munice lovecké pistole. 0. Náboj v zásobníku. 7. V rezervě. Fuck these scars. Seraphites, whatever. Stojíte. Držíte zbraň. Zdravotní souprava. Tak tomu říkám. Nula. Výroba. Zdravotní souprava. Chybějící surov. Říkám integrace vzájemná. A teď budou žně, kamarádi. Teď se jde sbírat. Čtvrt. Lepicí páska. Jo, to seš jenom ty. Ty seš v pořádku, ty si zkoumej, kde chceš. Co jsem? Tady. Jedna. Munice lovecké pistole. Lovecká pistole. Zbraň. Munice lovecké pistole. Jedna. Náboji v zásobníku a pět. V rezervě. Lze vyrobit. Dva. Munice do poloautomatické pušky. Jedna. Flaška. Šípy. Jedna. Šíp. Alkohol. Výroba. Zdravotní souprava. Lze vyrobit. Recept vyžaduj. Nyní máte. Jedna. Zdravotní souprava. Stojíte. Zdraví. 83. Držíte kudly. Dostupná tvorba předmětů. Jedna. Lahev. Výroba. Zdravotní trubkové bomby. Chybějící zápalné náboje. Chybějící munice lovecké pistole. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Výbušnina. Ta. Nyní máte. Kudly. Inventář munice lovecké. Modernizace boje zblízka. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Lepicí páska. Ta. Čepe. Tlumič. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Hadr. Ta. Nyní máte. Jedna. Tlumič. Lovecká pistole. Dvouhlavňová poloautomatic vojenská pistole. Zbraň. Munice do pistole. Jedna. Náboji v zásobníku a jedna. V rezervě. Tlumič nasazen. Lovecká pistole. Dvouhlavňová brokovnice. Munice do brokovnice. Zápalné náboje. Jedna. Poloautomatická puška. Zbraň. Munice do poloautomatické pušky. Nula. Náboji v zásobníku a dva. V rezervě. Teste. Doufám, že nějaký náboj najdu, protože tohle je mizerie. 20. Zdraví. Celkem. Stop. 3. Thank you.
tady ty pády z těch nižších výšek, které nás nezabijou, nám neubírají zdraví, i když vypadají třeba možná děsivě a z něj někdy. Tak tohle to po mně chtělo, aha. Těžký docela dostat se o tolik níž. Během toho souboje jsem neměl úplně čas hledat a sbírat tady věci. Tak aspoň teď. Aspoň na nic nepřijdem. Dva. Munice do pistole. Půl. Lahev. Kde slezeme úplně až dolů, jinde. Zase musíme vrátit za nahoru. 20. Zdraví. Jo, celkem. 100. 23. 1. Hadr. Jedna. Alkohol. Výroba. Zdravotní souprava. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Nyní máte. Dva. Dosah režim. Čil ještě. Já na stojíte. Zdraví. 100. 23. Kudly. 3. Pravá závorka. 1. Munice do pistole. Čtvrt. Hadr. 3. Munice do pistole automaticky. Where to now? Wait, let me guess. Up. Yes. Teď. 10. Náhrad. Doplňky. Půl. Alkohol. Jo, jo, je to tak. Devět. Díly. Čtyři. Díly. Thank you.
čtvrt, hadr. Is that an elevator? Yeah. Hey, pull that door down. Hold on a sec. Okay. We should hurry, though. Yeah. Co to nejde? Co s tím je? Hurá. Nějaký těžký. Shit. Can I give you some advice? Oh my god. Just think about the good parts, Tiffy. The good parts? Yeah, like you run faster. You're more focused. God. You don't feel pain as much. Every bad feeling, your palms sweating, your heart racing. Proč? They're all signs you're actually strong. So when you feel afraid, you should think about how your body is getting ready for what's coming. Only when weak may I carry my true strength. Sinful old world stuff. There are exceptions, especially for soldiers. That's convenient. Šest díly. Nebo teda papír popis. Předat dál. Příměří skončilo. Přepadli jednu naši skupinu. Teď musíme ukázat naši sílu. Shromážděte pár nejsilnějších vojáků a vydejte se hluboko do jejich území. Zlikvidujte všechny vlky, co vám přijdou do cesty. Nerozlišujte nikoho podle věku, náš vzkaz musí být jasný a úderný. Jedna. You like this prophet, even though her followers want to kill you in her name? She wouldn't want any of this. Her writings don't have violence in them. You should tell that to your people. We weren't stoning or hanging people until after she died. They're taking her words and twisting them. Read the text. Okay. Půl, výbušnina.
that? That's the bridge. Lev. Follow me. Fuck. We'll go slow. I don't know if I can do this. It's not as bad as it looks. Pojď mu sednout. Levá páčka vodorovně. Balancovat. People cross this regularly? Yeah. You're lying. I'm not. I mean, it's not the most popular route. Já se nebudu dívat dolů, ale díky za starost. Shit. Oh, fuck. Ježiš, já jsem fakt rád, že to nevidím. Jako strach z výšek nemám, ale když tohle slyším, tak to asi... Takže asi skoro měl, jako. Při tomhle. Cool. Now? It seemed really awkward. Just go! I did it! Come on! Can we take a minute and be impressed by me? Stop. Not yet! Ještě ne, tak. Tři. Pravá závorka. Come here, I'm gonna hug you. Why? You'll see. Holy shit, Lev. It's gonna be okay. Eyes on me. Shit. Levá páčka vodorovně. Balancovat. Tady totiž to vibruje, to jsem v tom článku nepopisoval, protože jsem nečekal, že se do téhle situace dostanem. Vibruje víc vlevo, víc vpravo, podle toho, když jste nakloněný moc na některou stranu. Ne. A jo, a ono to krásně ještě, já jako hnu páčku, a ono...
začne vydávat takovýhle zvuk. Takže vás to krásně. Stojíte. Zdraví. 123. Kudly. 3. Pravá závorka. Já se nikam neposouvám. Tady na té hraně, která by mě zabila. Budu ošklivý. Možnosti. Obtíž přístup jazyk. Přístup syntéza řeči a navigace. Alter. Navigace a navigas hlíd rozšířit hlíd vypnuto. Zajímavá chyba. Ježíš, to musím nahlásit, pokud to nenahlásil Brandon. Mě to prostě nepustilo jít dál? Možnosti, přístupnost. Se zapnu tím hlídačem u kraju. A zajímavý, že navigace si to nepamatuju. A pohyb. Hlídač vypnuto. Zapnu navig... Možnost přístupno navigace a hlídač okraj vypnu napřed. Tak tohle jsem ale nechtěl. Brokovnice působí na delší vzdálenost o poznání jo. Menší škody. Já jsem prostě využívejte je tedy na desítek. Krátké vzdálenosti. Ne-li snad stovek metrů, ale brokovnice působí na možnosti. Větší vzdálenost. Přístup, navigace a pohyb. Hlídač okrajů. Vypnuto. Zapnuto. You can make it.
Já vlastně to neovládám ještě. Musí být těžký tohle implementovat. Protože tady vlastně došlo skoro k tomu samému. Ale... Tentokrát kontrolovaně, tak. You ready? Can I get a minute? Please. Ne. Okay. Jo, může jo. Je na něj hodná. Hodnej lev. Okay. Drops us off at the back of the building. Okay, well, let's see if we can find our own way down. Illinois, mince, zobrazte stiskem tlačítko dotykového panelu. Thank you.
Tři čtvrtě. Hadr. Půl. Lahev. A kvůli tomu ne, tak už jo. That's the worst of it. We got off lucky. Maybe it wasn't luck. Maybe it was. Some wolves believe in God. I've heard them pray. Well, I 20. Don't. Zdraví. Celkem. I'm gonna die, I'm gonna die 25. For me. Then what are you doing here? Why did you come back for us? Guilt. Of what? You don't owe us anything. I just needed to lighten the load a bit. Pro hotelové hosty Wi-Fi zdarma heslo 1 2 1 8 7 9. Tlačítko s kolečkem. 7, 9, zpět. To není moc bezpečný. Ale teď už jim asi úplně Wi-Fi nepojede, respektive i kdyby jela. Kdyby měli v hotelu elektriku, tak asi úplně nebude fungovat připojení do sítě jako takový. Takže aspoň víme, že jsme v hotelu. Tři čtvrtě, lahev, čtvrt, hadr. Pro hotelové hosty Wi-Fi zdarma heslo 1 2 1 8 7 9. Tlačítko s kolečkem. Už nikdo nevádíš znova po druhý stejný. Ne, tak dobrý, tak to mě nenaváděl, to byla moje chyba, že jsem zrovna nahoru prošla kolem. Poloautomatická puška, zbraň, munice do poloautomatické pušky, zpět, možnosti, přístupno, navigace a pohyb, přiblížení, kinetóza, navigace a syntézaře, přizpůsob, obtívovla, hud, titulky, obraz, zvuk, syntéza, zvuk, možnost, náboji v zásobníku a nula, v rezervě. Zdravotní souprava. 2. Nula. Nula. 99. Tlač. 90. 90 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
Doplňky. Půl. Alkohol. 3/4. Výbušnina. 3/4. Lepicí páska.
možnost zvuk syntéza 10 2 3 4 5 6 7 8 9 9 zvuk možnost. Tak jo, a já myslím, že tady bychom to mohli. Ukončit. Už se nám nerozbil. Jste přikrčení. Zdraví. 125. Kudly. Systém 3. Zase. Pravá závorka. Dostupná tvorba předmětů. Výroba. Zdravotní souprava. Lze vyrobit. Trubkové bomby. Lze vyrobit. Recept vyžaduje. Alkohol. Nyní máte. 2. Zápalné náboje. Chybějící z munice lovecké pistole. Inventář je plný. Kudly. Inventář je modernizace boje zblízka. Inventář tlumič. Inventář je plný. Zdravotní souprava. Chybějící trubkové bomby. Chyby zápalné náboje. Chybějící z munice lovecké pistole. Inventář. Možnosti. Poloautomatická puška. Zbraň. Munice do poloautomatické pušky. S. 5. Na vojenská pistole. Zbraň. Munice do pistole. S. 2. Náboji v zásobníku a. 3. V rezervě. Tlumeč na lovecká pistole. Zbraň. Munice lovecké pistole. S. 1. Dvouhlavňová brokovnice. Munice do brokovnice. Zápalné náboje. 1. Poloautomatická dvouhlavňová možnosti. Uložit hru. Nová herní data. Ze stávajícího autouložení. Záložní autouložení. Záložní záložní manuální uložení. 3. První den v Seattlu. Záložní manuální uložení. 1. Druhý den v Seattlu. Zkrátka, chcete přepsáno. Uložit hru. Kovnice. Munice do brokovnice. Odejít do hlavní na odejít ano. Stiskněte libovolné tlač příběh. Tak jo. Tak to bychom měli tady tu naší sérii. Všechno natočený během jednoho dne, během pondělka 9. listopadu 2020. Takže poměrně zajímavý a poměrně mi to stačilo. Děkuju vám všem teda za pozornost už jako definitivně. A za všechny díly a na závěr doufám, že se vám to líbilo, že vám to něco dalo, že jste se z toho něco naučili nebo pochopili, jak tady ta hra funguje a proč taky třeba má takový potenciál a proč by se tolika lidem jako líbí. Zároveň proč jste pochopili třeba že jste pochopili třeba i tu jako částečnou kontroverzi, kterou to vyvolává v komunitě jakoby intaktních hráčů, o který jsem psal v úvodu toho mýho rozboru. A obecně, že jste tak nějak prostě si dokázali líp uvést do souvislosti a vytvořit lepší představu o všech těch možných okolnostech, které prostě s toho souvisejí. A proč je to takový unikát zatím? Skutečně celosvětově obecně prostě mezi videohrama napříč všema žánrama, všema platformama je tohle zatím prostě unikát a bezkonkurenčně nepřekonaný. Nebojím se říct klenot, i když už je to teda opravdu jako na hraně nějaký podvízivosti. Tak, to bychom měli. A do třetice všeho dobrého. Kohokoliv z vás by cokoliv zajímalo, nebo rádi byste se něco jako dozvěděli, doptali. Nebylo vám něco jasný, co se vám třeba nelíbilo, ať už na samotné hře, nebo na mým stylu prezentace a na čemkoliv, tak se rozhodně neváhejte na mě obracet a já vám rád odpovím, rád s vámi budu komunikovat. Mějte se fajn a zatím ahoj.